Vrtačky se bát nemusíte. Čeho byste se ale měli bát, je osoba, která tu vrtačku drží v ruce. To proto, že 4 z 5 zubních lékařů jsou pěkní sadisti. A ten jeden zbývající je mimořádný uchylák. Tak do skecu! Aspoň v následující filmu! 4 z 5 zubních lékařů doporučují. Čistěte si zuby!